zprávu o tom, že tady někdo, který vás bezpodmínečně miluje. Dobrou zprávu o tom, že tady někdo, který dal koronavirus a všechny nemoci na kříži. A to je Ježíš Kristus. Ježíš Kristus přišel na toto zem, aby vás zachránil od věčné záhuby, aby vám dal věčný život. Protože Adam se mu zřešili v zahradě Eden, že porušili Boží příkaz a vzali si ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého, protože Bůh jim zakázal jíst toto ovoce ze stromu. A podle knihy Genesis, v té zahradě, kromě Adama a Evy, byl ještě někdo jiný, byl to Satan, který měl podobu hada a začal zašeptávat Evě, aby si vzala to ovoce ze stromu, že bude jako Bůh. První lidé Adam s Evou byli jako bohové, protože měli boží vlastnosti, měli boží slávě. Ale had, který je pokušitel, který je zloděj, Bible o něm jasně říká v Janově evangeliu, 10. kapitola, 10. verš, že zloděj přichází jen, aby ničil, zabíjel a krdl. Tak on začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce, že bude jako Bůh. Eva nejdřív řekla, že si to ovoce nevezme, že když si ho vezme, bude to její duchovní smrt. Ale had neustále ji pokoušel, až nakonec uvěřila a vzala si to ovoce, pojedla a dala také Adamovi, který pojedl toto ovoce. V tu chvíli se lidé vzdálili od Boha skrze ten hřích. Bylo to skrze vzpouru, který udělali vůči Bohu. Protože Bůh je čistý a svatý a před ním žádný hřích neobstojí. A proto musel Bůh vyhnat Adama a Evu ze zahrady Eden i hada. A už nemohli vstoupit do zahrady. Bůh nechá tu zahradu strážit krásnými anděli cherubíny, který nedovolili nikomu, aby vstoupili do této zahrady. Proto vlastně lidstvo se vzdálilo od Boha. Skrze ten hřích vznikla ta velká propast. Když si ve starých dobách, jak říká tato kniha Bible, lidé dodržovali desatero boží přikázání a další, kterým Bůh dal skrze své služebníky i skrze služebníka Ježíše. Ale takový vztah jako Adam s Evou v zahradě Eden s Bohem neměli. Bůh přebýval ve svatostánku, kam mohli pouze kněží, který museli dělat určité obřady, aby vůbec mohli vstoupit do tohohle svatostánku. Ale Bůh litoval nejdřív člověka, stvořil, ale nakonec, že Bůh je milosrdný a je láska, vymyslel dokonalý plán záchrany, protože věděl, že někdo musí se stát obětí za hříchy, že nestačí, aby lidé dávali neustále oběti zvířata, ale že je potřeba, aby někdo zaplatil tu cenu a vzal už jednou provždy ten hřích na sebe. Proto vymyslel, jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Bůh vás tak miluje, lidi, že poslal svého syna Ježíše Krista, aby se obětoval za každou z nás, protože vás tak miluje bezpodmínečně. Bohu nevadí, že děláte špatné věci, on se dívá na vaše srdce. Ale pozor, skrze hřích, pokud lidé činí a automaticky se rodí v hříchu, nemůžete být se svým Bohem, protože každý hřích nás od Boha odděluje. Ale neznamená to, že Bůh vás nemiluje. Tím, že vás miluje, poslal Ježíše Krista a nechal ho narodit, že na Marii, kterou si Bůh vybral, ženu, která byla bohabojná, se stoupil Duch Svatý, který vytvořil v její hlavě Ježíše a ona porodila Ježíše a on žil na této zemi 33 let jako obyčejný člověk. V 30 letech, když na něho se stoupil Duch Svatý a když byl pokřtěn v řece Jordán, teprve Ježíš a pak, když byl vyveden vlastně na poušť, ďábel ho pokoušel 40 dní a potom, až to tu prošel, vrátil se v moci Ducha Svatého, začal činit zázraky, divy a znamení. V této knize Biblii je napsáno mnoho příběhů o tom, jak Ježíš způsobil na této zemi.
A on sám řekl, že dělá jenom to, co mu říká otec. Ježíš Kristus dělal zázraky, divy a znamení. Ale taky Boží slovo říká, že on je stejný včera, dnes i na věky. Ale hlavně proč přišel, je to a trpěl kvůli vám, aby vzal veškerou nemoc, veškerý nedostatek, veškerou chudobu na sebe, aby vám zajistil věčný život. Možná se ptáte, co mám pro to udělat, abych měl věčný život, abych měla věčný život. Je to velice jednoduché, Bible nám dává odpověď. V Římanům 10. kapitola 9. verš říká, vyznáš-li ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěří, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Za to ale nestačí jenom věřit, že Bůh existuje. Je potřeba ho přijmout a říct mu, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem. Odpusť mi všechny mé hříchy, protože Boží slovo říká, čiňte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. Proto je potřeba činit pokání a uznat, že Ježíš Kristus je Boží syn, že Ježíš Kristus přišel, aby vás zbavil veškerého hříchu a pak ho přijmout do svého života, jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš. V tu chvíli vám budou odpuštěny hříchy, v tu chvíli budete mít věčný život a budete mít jistotu spasení, záchrany, že dneska, kdybyste odešli, půjdete 100% do nebe. Sám Ježíš řekl v Janově evangelium 14. kapitola 6. verš, já jsem cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k otci než skrze mě. Ještě jednou, já jsem cesta, pravda, život, nikdo nepřichází k otci než skrze mě. Proto se nemůžete dostat do nebe než skrze osobním pozváním Pána Ježíše Krista. Můžete dělat mnoho věcí. Můžete dělat dobré věci, můžete přispívat na charitu, pomáhat lidem, ale nemůžete se dostat do nebe dobrýma skutkama, protože jedinou obětí se stal Ježíš Kristus. Proto jsme dnes tady, abyste měli věčný život, abyste mohli přijmout Ježíše Krista do svého života a až bude čas, abyste opravdu mohli jít do nebe. Pokud je někdo tady takový a chcete se modlit, chcete, aby Ježíš Kristus byl vaším pánem a spasitelem, můžete se se mnou za chvíli modlit modlitbu, kterou budu říkat a vírou přijmete Ježíše Krista do svého života a pak se vám změní život. Můj život se změnil před 21 lety, kdy jsem byla jako nevěřící člověk nemocná, měla jsem zápal plic, zemřela jsem na zápal plic. V tu chvíli jsem nevěřila v Boha. A přesto Ježíš Kristus sám se mě dal poznat. Já jsem byla v nebi, já jsem viděla Ježíše, žena, která se v Ježíše nevěřila, v existenci Boha. Přesto Bůh se mi zjevil, ukázal se mi jako velké světlo, jak říká Boží slovo, že on je světlo světa. Vnímala jsem pokoj, lásku, který mě obklopil. A slyšela jsem zřetelně hlas, neboj se, já tě zachráním. Když se setkáte s Bohem tváří tvář, víte, že je to Bůh. A já jsem řekla, Bože, jestli mě zachrání, budu říkat, že jsi živý. Vidíte, Bůh mě vrátil na tuto zem, aby vám řekla, že on žije. On žije. On opravdu žije na nádherném místě. Boží slovo říká, že on sedí po pravici svého Otce v nebesi. Ale změna nastala v mém životě tehdy, až jsem rozhodla se, že ho přijmu do svého srdce jako svého pána a spasitele. Co jsem udělala? Řekla jsem Ježíši, vstup do mého života, staň se mým pánem, staň se mým spasitelem, odpusť mi každý můj řík, všechno, co jsem udělala špatného. Očisti mě, pane Ježíši, tou svatou krví. A toto, když jsem udělala, Ježíš vstoupil do mého života, šel obrovský pokoj. A proto ty teď na závěr ty říct, Ježíš existuje. Ježíš je tady. Ježíš mluví teďka do tvého srdce. Mluví k tobě proto, protože chce, aby si mohl jít na nádherné místo do nebe. Aby si měl věčný život. Proto se narodil, proto se obětoval, proto trpěl. Jak říkali proroci, prorok Izajáš, že on trpěl za nás, že to byly naše nepravosti, které na sebe vzal
A my domnívali jsme se, že je uvíc od Boha a pokořen. Ale on byl proklán pro naši nevěrnost. Zmučení snášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Proto ti chci říct na závěr ještě tři otázky. Víš jistě, že jsi spasen? Víš jistě, že jsi zachráněn? Víš jistě, kdyby dneska jsi odešel z této země, že půjdeš do nebe? Pokud ne, pojď se se mnou modlit podle spasení. Ať máš jistotu záchraní, že jednou, když odejde, že opravdu půjdeš na nádherné místo, který Bůh pro tebe připravil. Jenom můžeš po mně opakovat tato slova, která budu teď říkat. A můžeš si být jistý, že Bůh tě vyslyší, že Bůh tě odpustí každý tvůj hřích a tě jakýkoliv hřích. Jiné říkají malé hříchy a velké hříchy. Ale pravda je taková, když nežijí s Bohem, to už je hřích. A každý hřích, ať už je malý nebo velký, tak hřích je hřích a odděluje tě od Boha. Proto pojď se se mnou modlit tuto modlitbu, ať Bůh může vstoupit do tvého života, ať máš věčný život, ať nejsi sám, protože Bůh je tady pro tebe. Bůh tě miluje, protože Bůh je láska. Takže pojď se mnou se modlit tuto modlitbu. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, vstup do mého srdce. Staň se mi Pána Spasitele. Odpusť mi každý můj hřích, očisti mě svou svatou krví. Uzdrav moje duši, ducha, tělo, naplně svým svatým duchem. Amen. Pokud jste se modlili a mysleli jste to vážně, jste teďka zachráněni a spaseni, říká Bible, jste občany nebe, jste Boží děti a vaším otcem je Otec, který je v nebesích. Pak si pořiďte tuto knihu Bibli, protože Bible je Boží slovo. A Bůh promlouvá skrze Boží slovo, abyste věděli, jak žít s Bohem na cestě dál. Pak si najdi společenství věřících lidí, kteří vyznávají víru živého Boha, Otce, Syna i Ducha Svatého. Nezůstávej sám, protože je potřeba, aby měl společenství bratrů a sestry, který znají živého Boha. A pak se modlí s Bohem. Modlitba je vlastně rozhovor s Bohem. Ty s ním mluvíš a on ti odpovídá. Úplně na závěr chci ti říct, protože se nacházíme opravdu v těžkých časech, kde bylo napsáno v této knize, že tyto časy budeme procházet, že to budou těžké časy. Já ti chci říct, pokud máš Ježíše v srdci, pokud Ježíš je s tebou, nemusíš se bát. Ale kdo Ježíše nemá, tak když se bojíš, tak přijdou těžké věci na tuto zem. My křesťané očekáváme druhý příchod Ježíše Krista, že si přijde pro svůj lid, pro svůj nevěstu. Ostatní lidé zůstanou na této zemi a až si je jeli, že jsme do nebe, budou procházet mnohýma těžkýma věcma. Jestli si myslíš, že dneska období koronaviru je hrozný, já ti chci říct, přijdou horší věci. Ale pokud máš Ježíše, nemusíš se bát a Ježíš je tady pro tebe. On ti pomůže ve všem. Aleluja. Takže mějte se krásně, Bůh vám žehnej. Mě Bůh uzdravil z tuberkulózy plic před 10 lety, na kterou jsem umírala. Lékaři řekli, zázrak. Mám nový plíce, dokonce mám i snímek, kdy mám plíce, kdy jsem měla tuberkulózu. A mám plíce, kde není vůbec stopy po tom, že jsem ji kdysi prodělala. Že tato nemoc vám zanechá jizvy. Bůh je Bohem zázraku. Haleluja. Takže takový je náš Bůh. Takže mějte se krásně, Bůh vám žehnej. A pokud ještě někdo budete chtít, můžete za mnou přijít, budu se za vás modlit. Viděla jsem skoro za těch 21 let mnoho zázraků. Nedávno jsem se modlila za ženu, která byla hluchá, dneska slyší. Amen, haleluja, tobě sláva. Právě, je to na jeho slávu a já si to nechci nechat pro sebe. Viděla jsem chromy, jak chodí. Amen. Viděla jsem němý, který začali mluvit. Viděla jsem slepý, který opravdu vidí. Tato žena, která je tady se mnou, Bůh ji uzdravil zrak. Nosila několik let brýle, 3,4 dioptrie, dneska vidí bez brýlí. Takový je náš Ježíš.
A proto, ještě než odejdu odsud, můžeš za mnou přijít, budu se s tebou modlit, aby Bůh tě uzdravil. Bůh může všechno, Bůh je uzdravitel, aby ti pomohl ve tvé situaci. Takže pokud máte zájem, můžete sem přijít. Jinak vám děkuji za pozornost, Bůh vám žehnej, krásný zbytek dne a nashledanou.